ještě zase zemřel Mandela. No, kdo tam pojede? Já doufám, že prezident. Ty vole, já jsem úplně třepu, abych tam nemusel jet. No, protože oni to dělají tak do těch 10 dnů většinou se to 14. v sobotu to je, to je jak máme mít tu večeři. Jo. To je zase, já mám ještě nějaký oběd, pak máme večeři. No, takže já vole jsem ve strachu, jestli nebudu muset ještě jet tam. Vůbec se mi tam nechce, no vůbec. Pak mám 19. zase Brusel. A to vole, já nevím, ještě, ale to je dálka jako prase, já nevím, to bych tam s nějakou linkou nebo něčím. Ne, speciálně. Ty vole, to zaplatí. Já to zaplatím. Tak rozpočet letos to zvládne, ale no, hrozný. Já doufám, že Miloš je nažávený, že chce někam jet a že pojede. Oni doktoři budou určitě říkat, tak tam nejede. Můžeš mi říct, jak vyleze do toho Francisku, do toho letadla? No, já nevím. Teď on má problémy se schodama. To je úplná blbost, ještě tam bude nějaký Brusel. Ale prosím tě, když budou chodit, zruší cestu do Atuše 20. Tak poletí tady. Tak asi nepoletí, tak je to v prdeli. To by bylo. Tak štěk.